teda stát, ale je to takový trošku nadivoko. A tady máme vlastně před sebou první komoru Liebenwalde a s ní pojedeme dál na ten Zendenik. Tady mají naložený vany, tady opravujou ty břehy, to mají tady připravený. Takže komora Liebenwalde je tamhle, nakonec jsme ji neprojeli. Zůstali jsme tady takhle u toho překladiště. Jsou tady před náma dvě lodě, za náma jedna. Akorát doufám, že ráno nebudou chtít tady někdy v 5 hodin, no 6 hodin nakládat. Snad ne. Tak, my jsme tady přechrápali u hromady kamení, kterou tady mají připravenou na opravu břehu a pod komorou Liebenwalde. A teď teda pojedeme na komoru. Tyhle ty komory tady vlastně pod tím Jiricem jsou většinou samoobslužní, takže to je potřeba tam si nadrhat pozor, nebo ne pozor, ale mají tam ovládání, který prostě musíte zapnout. Pokud tak neuděláte, tak tam budete čučit jak trubky, protože samozřejmě vás to nikdo za vás neudělá, anebo to za vás udělá až někdo, kdo tam přijde potom, bude to znát a zatáhne vám za to ovládání. Takže to si pak tak ukážem, jak se to ovládá, je to velice jednoduchý a jenom jde o to se podívat, prostě jestli ten kiosek, ten sloupek tam je. A pokud si tam zatáhnete za tu páku, abyste si aktivovali komoru, anebo ne. Tak, tady jsou dvě červený a pod tím je informační tabule. A v podstatě tady je to ovládání. Takže za to stačí zatáhnout. A tohle už by nám to mělo psát, že probíhá komorování proti. A za chvíli možná, že komora bude připravená. Takže vždycky, když uvidíte u komory tenhle ten sloupek, tak to je prostě samoobslužná. Tady je k tomu i popis, takže je to velice jednoduchý. To samé probíhá i v komoře. A kdybyste si neviděli rady, tak tady je ta oranžová bodka, kde vlastně se telefonicky můžete spojit s obsluhou, která vám to vysvětlí. A trošku výhodou těchto samoobslužných komor je to, že nečekáte, až si komorník vylečí svůj mindrák, ale prostě si to zmáčknete, zatáhnete teda a ty komory se vám připraví a můžete jet. No a máme zelenou. Tady na té ceduli dole nám to píše, že můžeme najet a vpravo, že bude ovládání. Tam je v podstatě to samé, akorát je tam o jedno ovládání víc, je tam ještě červená. Kdyby náhodou se něco stalo, tak vlastně s tou červenou se jakoby přeruší to komorování. Takže to je taková jakoby takový sicha. Teďko vidíme vpravo, že vlastně je to ovládání. Takže musíme najít až k tomu. Takže můžete zatáhnout za ten zelený. No to táhlo. Tady je zase tabule informační a samozřejmě pokud jedete sami, pokud s váma někdo jede, no tak počkat, než najedou a pak teprve jakoby saktivovat tu komoru. A tady už to píše, že se zavírají vrata. Tak se i děje a vlastně začne to komorování.
Tady to i píše, kdyby něco, tak zatáhnou za ten červený, za tu červenou tyč, trubku. A už nám 8 sypou. Tak jsme prokolmorovaný, máme zelenou, můžeme vyrazit. A tady nám ještě přeju šťastnou cestu. Tady vpravo vedle komory je vlastně jez. A tady náhon tomu jezu. A tady je vlastně horní čekací stání na komoru. Zase je tam ten, to ovládání té komory. A tady někdo taky už přijel a asi se bude komorovat časem. Když stojí takhle vzadu, tak to znamená, že tady jenom tak vegetí a komorou pojedou až tak díl. Tady mají taky vanu připravenou, takže jakoby oni furt se tady docela tomu věnujou, jako těm tokům, břehům, čistí to, bagrujou, takže docela jako tohle to tady funguje, no. Jinak, jak jsem říkal, ty samoobslužní komory, já je mám rád, protože pokud oni to nemají omezení vyloženě kvůli vodě, což samozřejmě tam na těch informačních tabulích většinou píšou, že třeba komorování probíhá jednou za půl hodiny nebo jednou za hodinu, takže víte prostě, na čem jste. A nicméně si prostě přijedete, zatáhnete za tu páku a vlastně komora se vám připraví a můžete frčet dál. Tohle to bylo dobrý i v té Francii, kdy jsme byli. Tam to měli ještě jakoby líp vychytaný v tom smyslu, že vlastně na hranicích se musí člověk zaregistrovat na první komoře, tam dostanete dálkový ovladač, něco jako prostě k otvírání vrat u baráku, a před každou komorou je normálně budka s přijímačem a vy si normálně tím dálkovým ovladačem jakoby zaktivujete tu komoru. Vevnitř v té komoře to fungovalo stejně, akorát tam nebyly ty tyče takhle, že se jakoby tahali k sobě, ale byly tam, že se myslím tahali nahoru. Zase zelená, červená, nebo možná modrá, červená, to je jedno. Všeobecně červená je prostě stop, druhou barvou se to pouští. Tady v tom Německu některé komory prostě jsou samoobslužné, některé ne. Vždycky je potřeba se podívat buď do nějakých materiálů, a nebo před tou komorou, kde je ta cedule, že ta komora je samoobslužná, a tím se řídit. Není to žádná raketová věda. Jenom je dobrý o tom vědět, aby, říkám, se vám nestalo, že tady budete stát a čekat, až vám někdo připraví komoru. Přiznám se, že se mi to taky jednou stalo, nicméně pak mě to docvaklo, protože už mi to někdo i říkal, že se mu stalo to samý. Takže prostě jsem se na to podíval, viděl jsem tam to ovládání a jelo se dál. Tenhle ten kanál je celý takhle přírodní, tam potom nad tím Zendenikem, až pojedem na jezero vlastně k vesnici Himmelfort, tak tam je to až tak přírodní, že kolikrát tam není ani mobilní signál, takže v podstatě tam není šance se vůbec jako v podstatě ani dovolat nikam. A nás tedy čeká ještě jedna komora teďko a potom druhá komora bude v Zendeniku. Tam je i sklápěcí most, takže to je takový trošku holandský. A my dneska dojedeme za ten Zendenik, tam je potom takový jedno jakoby hezký jezero zastrčený. Je tam takový kanálek, doufám, že tam bude voda, je to tam docela na knop, ale to jezero je hezký. Nicméně za to jezero už se nedá dojet, protože tam je komora a to je v tuto chvíli, nevím, jestli ji zrušili, ale je prostě zasypaná a je nefunkční. Asi po 2 až 3 kilometrech je tady takhle odbočka doprava,
Tady je město Liebenwalde, v podstatě stejnojmenný jako ta komora. A je tady marína, jsou tady sklápěcí mosty na tom kanále, protože ten kanál tam dozadu vede a dá se s ním dojet opět na ten hlavní kanál, kterým jsme jeli na tu Odr Havel Wasserstraße. My jedeme tady dál nahoru, tohle by měl být Voskanál, který je dlouhý asi 15 km. Vede až do Zendeniku a v Zendeniku bychom se měli napojit zase na Havel. Myslím, že tohle to celý odsaď až na ten Míric je Obr Havel Wasserstraße vedený. Takže takhle nějak by se to mělo dát najít. Ale proti nám jedou už nějaký lodě zase, co jedou. Dvě jedou s náma, protože ty vyjeli z té maríny, tady z toho Liebenwalde. A jede tam něco proti, který se vracejí. My jsme tady na ten spojovací kanál, ještě z toho Liebenwalde na tom Odr Havel Wasserstraße. Nevím, jak to tam vypadá, jak hodně je frekventovaný, asi moc ne, protože loni jsme tady jeli s jedníma lidma, který se tady potom odpojili a jeli tím kanálem, že se tam chtěli podívat. Shodou okolností asi za dva dny jsme se s nima potkali v Berlíně a říkali, že se museli vracet, protože týden předtím tady byla nějaká bouřka, jako velký vítr. A na tom kanále tam byl spadený strom a očividně asi oni byli první, kteří to v podstatě hlásili, že ten strom tam byl spadený, protože před nima tam x dní nikdo ani nejel, takže uvidíme možná cestou zpátky, se tam mrknem, jak to tam vypadá. Není to tady úplně široký, ale není to žádný drama a zase tady po levé straně za těma stromama tam jsou, je ta vesnice, takže tam jsou domky a mají tam vlastně bydlení. Tak a tady jedou proti nám ty lodě. A klasika po pravé straně, jakoby cyklostezka v uvozovkách, není asfaltovaná, ale prostě je tam, takže tam můžou lidi courat, chodí na vycházky, cyklisti jezdit s kolama. Zase tady nějaká vesnička, mají tady takhle domky hnedkou toho kanálu, jako tohleto, to je prostě paráda. Každý tady má nějaký to platíčko s žebříkem do vody. Relativně je tady čistá voda, i když je to tady jako úzký, takže samozřejmě musí člověk dávat bacha na nějaký lodě, který tady jezdí, ale jinak přes večer si myslím, že tady je klid a ta voda je tady, i když tady je relativně velký provoz, tak ta voda je tady pěkně čistá, takže jako rozhodně trošku malinko závislá, to se přiznám. Tady jsme na 1,5 kilometru tohohle Voskanálu a je tady nějaká jakoby marína. Nikdy jsme tady ale nebyli, takže nemůžu soudit, jak to tady vypadá. Docela to mají očividně nabouchaný. Takže asi nějakým způsobem fungují a co bych řekl, tak za ty roky toho tady hodně přibylo. Takže říkám, nějakým způsobem asi fungují. No. Trošku otázkou je, co tady jakoby z lodí, protože v finále, co si budeme povídat, je tady teďko mezi komorama nějakých možná necelých 7 kiláků z plavného úseku. Tady nad komorou, potom 10 kiláků Zendenik, pod komorou je tam ten Odr Havel Wasserstraße, kde toho taky úplně moc není, takže jako to je taková lokalita, jako žádná hitparáda úplně. No.
ani to nebolelo, 5 kiláků nebo 6 kiláků za náma a před náma je další komora. Tady už jsou nějaký lidi, ty lidi, co jeli před náma, takže ty už tam vlastně spustili tu komoru, a takže my teď počkáme, až se nám odevřou vrata. Tam vidět pod vratama, že už komora vypouští. A takže počkáme, najedeme tam a pojedeme dál. Jinak jako tady je krásný příklad německý ohleduplnosti. Ligeštele dlouhý jako kráva a oni to se třema malejma loďkama zapikají tak, že se tam člověk nemůže nikam uvázat. Tak to tady opřem o ten kandelábr a špičku tady píchnem do křoví. Komoru už otvírají, takže za chvíli už tam bude mít zelenou a budeme moc najet. Z komory už vyjíždějí, zase tam byly dva sporty. Zdravě, až se budeme my vracet, tak jak to bude zapikaný. Tak, i když by se mělo do komory najíždět tak, jak lidi přijeli, tak tady na nás Němec mával, aby jsme jeli první. Takže... Danke! Kennenwege! Takže nás tady pustili před sebe, tak jedeme první. Uvidíme, jestli mají strach, že bych to nedobrzdil. A nebo třeba to napouštění tady stojí tak za h***o, že nechtějí být až u těch dveří, tady u těch vrat. Uvidíme. Ale tuhle komoru už jsme jeli, takže tam není žádný problém. Nakonec byla v pohodě. Ono jde totiž o to, že my, co jsme si projeli francouzský komory, tak ve finále všechny tyhle ty ostatní jsou procházka růžovou zahradou, protože opravdu, kdo nezažil francouzskou komoru, tak neví, co to je jako být podrážděný komoře plavební. Tady jedinice blbý, takže oni ty boky těch komor mají z těch larzenů, takže mezi nimi jsou občas ty mezery. A takže vlastně ten Fender nebo ty Fendry občas se schovají do té mezery a v té komoře vlastně vás neodraze, ale chytáte to bortlištou. Což zase samozřejmě pro nás není, pro nás normální lidi není problém. Problém je to pro takový ty lidi, kteří si prostě hrajou na něco, mají tu bortlištu jako zleštěnýho nerezu, tak ty samozřejmě potom mají s tímhle tím problém, protože tam jako na té liště je hned to všecko vidět. My máme klasickou gumu, takže tam není problém. Je otázka, nebo je potřeba si srovnat hlavě, na co to chcete, jestli jakoby na ozdobu a blbnutí dále před nějakýma noninkama, anebo prostě používáním a ježděním komorama a vyletěním. My jsme tady zase pro změnu v přírodě a jedeme do další komora, bude v městě Zendenik, což je asi 10 kiláků, takže tak nějaká hoďka plavby. A docela dneska už začínají pěkně topit, takže asi začnu reprezentovat Čechy. Jdu si protílku. Tak a konečně je ze mě zase správnej Čech. Houseboťáci tady jedou proti. Tohle jsou většinou půjčovny, které si půjčují tyhle ty houseboty. A blbý je, že oni jsou jakoby profláklí tím, že to jsou půjčovny, tak v hodně marínách jako je ani nechtějí, protože, co se budeme povídat, jako je to docela velký a oni to s tím neumějí, takže kolikrát v těch marínách to obouchají, tak je to trošku složitý. Zase klasika, jako ten kanál je lemovaný cyklostezkou, takže zase cyklisti, výletníci si tady přijdou na svý pěkně takhle úvody.
utekla jak voda v tomhle kanále a my už jsme tady na zhruba 15. kilometru kanálu Voskanál a už jsme vlastně v Zendeniku. Zhruba na 15,5 kilometru je tohleto Liegestelle, který je zdarma, takže se tady dá jakoby přespat a využít to. A tamhle dál už je ten zvedací most a tamhle je semafor, takže tam bude zase ta ovládací ta štangle. Tak zase tady máme tu tyč ovládací, takže tím si přivoláme nebo necháme připravit komoru a zvednout most. Tak a už nám zvedají most. Takže komora je připravená, most tam zvednou, my projedeme a pak najdeme do komory. Vyjíždějí z komory lodě, které se propalovaly proti. Takže ty vyjedou a my tam budeme moc najet. Asi úplně jedno. A můžeme dále doprava. Padej. Takže jsme si projeli komoru Zendenik. Tady jsme nahoře, tady hnedko za komorou vpravo je marína, tam jsme jednou vyvětili, takže tam se dá zajet v pohodě, tady u toho dlouhého mola se stojí a je to tady v klidu, je tam nějaká hospoda a tak, takže tady to je v pohodě. Hnedko vedle té maríny je tady nějaký ten zámek. Mělo by to i přístupně, tam i nějaká hospoda, takže se tam dá jít počučet, je tam nějaký park, takže odpočinout. A hnedko za tím zámkem je tady zase další potom marína. Jsou tady taky jakoby místa pro turisty, takže tady se dá taky když tak odpnout. Jinak tady v té maríně za tím zámkem je taky Bootstankstelle. Takže se tady dá natankovat, když tak nějaký pohonné hmoty a mají tady i servis, takže kdyby bylo potřeba, tak se tady dá něco i odservisovat. Upozorňuji, že nejsou úplně levný, takže si připravit hodně těch takových barevných papírků. Zhruba na 17,5 kilometru je tady takovýhle jezero, který není úplně velký, ale není úplně malý. A vzadu v tom jezeře, nebo na tom jezeře, tak je tamhle taková velká marína. Ta marína je asi takový 2-3 roky stará, kdy tady dělali. A je velká, takže tady si myslím, že je úplně v pohodě.
pokud by někdo potřeboval, tak není problém se tady bivakovat. Tady teďko za tím břehem, tam je vidět vlastně prosvítá to jezero a ta marina. A mají tady v té marině i jakoby zimní stání. Není to tam špatný, i cenově myslím to není špatný. Blbý je třeba pro nás, že to z toho Berlína jsou nějaký dva dny cesty lodí, takže to není úplně jako ideální. A půl kilometr najednou mezi přírodou, tady mají takhle jakoby kemp svůj. To není vyloženě kemp jako pro turisty, ale mají to tady místní jako víkendovky. Takhle úplně v podstatě opuštěný mezi lesama. Tady je vidět, že mají vlastně vodu z jedné i z druhé strany, takže se vlastně můžou rozhodnout, kam se půjdou vykoupat. Tak, tady mají připravenou vanu s těma kamenama. A tady kromě toho, že jedou ty pádlisti proti, tak je vidět, že tady zase obnovovali ty břehy a jsou tady vysypaný nový kameny. Tady 21. kilometr a je tady zeď zase, kde jsou tady uvázaný takhle s loděma. Zase to tady je takováhle klikatice. To nás v podstatě čeká až do toho Himmelfortu. Takže zbytek dneška a celý zítřejší den. Tady zrovna vyjíždí půjčovna s houseboatem a je to to, o čem mluvím, že prostě nezájem, jakože já bych měl mít přednost, když už teda minimálně neberou v potaz to, že jsem jakoby na hlavním tahu, tak jedu zprava, ale nezájem prostě, no. Takže pak se nedivím, že ty půjčovny nikde nechtějí. Se z matkaři a tady mají vláček takovýhle tady. Takže když máte děcka, tak s nima tady máte pěknou atrakci na vyblbnutí. Tady je ta marina. My tady jdeme dál. Jsme na nějakém 24. kilometru a už tady zase začíná další vesnice. Tohle je myslím Klein Burkwal nebo něco takového a potom to bude následovat vesnice Burkwal. A je to tady pěkný, zase zahrádky takhle až k vodě, takže jako prostě paráda, no. Thank you.
máme 24,5 km a tady to celé je jakoby Liegestelle, protože tamhle za tím houseboatem je hospoda, Gasthaus zu Fähre. Bohužel tahle hospoda v předcovidových letech fungovala tak, že když jste si tady dali večeři, tak jste měli stání jakoby přes noc zdarma. Bohužel covid zasáhl i zde, takže díky tomu, že hospoda zmenšila porce, tak už žádný stání zdarma nemáte a kromě toho, že jim tady zaplatíte večeři, tak si vlastně ještě musíte zaplatit to stání. Nicméně jako vidět, že to tady je nabouchaný furt, takže asi s tím není úplně problém. Tak tady teďko vpravo je ta hospoda. A my jedeme tamhle doleva, tady už bude končit ta vesnice a my už se dostaneme do přírody zase. A na 25. kilometru tady je ještě odbočka na nějaký kanál, jezero, komoru, ale tam my se nedostaneme, tam je mělko. Tímhletím překladištěm ves a končí zdejší vesnice. Tady ještě jedna věc, tohle to jsou ty kůly, které oni používají vlastně na to zpevňování břehu. Ty, jak jsem ukazoval na tom kanále do toho Eisenhüttenstadtu, nebo i tady si můžeme vidět, tady je můžeme vidět dole, s tím mají zalemovaný vlastně ten břeh. Takže v podstatě takhle to vypadá, když to je v syrovém stavu, když to zabouchají do země. A tady už zase takhle samá příroda, samý zatáčky. A my to máme ještě nějakých, myslím, 7 kiláků na odbočku, na křižovatku, asi 8-9 kiláků je to na další komoru. My to máme asi 7 kiláků na odbočku, na jezero, zajedem dneska jezero Kůval, myslím, že se to jmenuje. A tam je ta komora zasypaná. Takže dneska tam přechrápem na kotvě. Jsme na 32. kilometru, tamhle jak je ta loď, tak tam už je čekací stání na komoru. Tam ale pojedem zítra a my zajedem tady doprava na to jezero, na to Kůvalze, nebo respektive Große Kůvalze. Tady ten kanál na to jezero není úplně velký, široký, není úplně hluboký. A trošku mě fascinuje, že i v takovýhle uvozovkách prdeli, kde jezdí jenom sporty, tak tyhle ty značky mají obsekaný, aby byly vidět. To u nás nejsou schopný udělat ani prostě na místech, kde jezdí s velkýma loděma. Tady proti nám jede kanálista a tady to je docela široký, tak to je relativně v pohodě. Je blbý, že dneska fouká zase vítr. Jako vždy. Je za náma je vidět, jak tady hrabem bahno už.
Ale jinak voda je tady relativně čistá, takže v podstatě tady je vidět skoro na dno. Tam je zarostlý. Naštěstí tady je výhoda, že dole je bahno, takže tam nejsou žádný kameny a myslím si, že i kdyby tam byly nějaký větve nebo něco spadeného, tak přece jenom nějaký lodě tady jezdějí, takže by to bylo v uvozovkách trošku pročištěný, protože my to máme docela lakno, hloubkově. My se blížíme už vlastně k tomu jezeru, tady už za chvíli bude ten kanál končit a tady už je docela i jako hodně úzký, takže není to úplně ideální se tady s někým potkat zrovna. No a je to, přátelé, ani to nebolelo a my už jsme tady na jezeře. A tohle jezero je docela profláklý, je tady relativně dost lodí. Takže se tady někde taky uprdelíme. A na tom jezeře už to je v pohodě, protože tam ta hloubka je, takže to není problém. Buď jsou tady na kotvách, anebo jsou normálně takhle píchnutý. Brákosí čumákem, kdo nemá takový ponor. Takže tamhle v dálce je ta plavební komora, teď to tam je zašperovaný, loni to bylo ještě přístupný, že se dalo zajet jakoby k tomu čekacímu stání, teď už to tam je zašperovaný, takže se tam zajet nedá. Takže my se tady otočíme a dáme to tamhle doleva do té zátoky takový. Takže odjíždíme z jezera Grosse k uvalze a myslel jsem si, že tady bude pár lodí, ve finále nás tady bylo přes noc asi 22 možná, co jsem počítal, takže je vidět, že to tady je asi profláklý, nicméně pravdou je, že to tady je jako hezký, takže doporučuji. My jsme se zase vrátili na tu křižovatku, ze které jsme včera sjížděli. Tady vlastně před námi, od tamto jsme přijeli, jsme na 32. kilometru. A my pojedeme teď tady doprava na komoru, která je hned tady kousek, asi půl kilometru. Nějaký 32,5, myslím, že tady stočíme.
už je komora před náma, zase je samoobslužná a před náma jede jedna loď. Takže ty komory většinou jsou tady na nějaký dvě, tři lodě, takže je to úplně v pohodě. A doufám, že chlapci to tamhle přivolají, zaktivujou, zapnou, zatáhnou a pojedeme, takže by to mělo být v klidu. Tak, komora je připravená, já jsem se domluvil s našima spolubojovníkama německýma, protože to byla ta půjčovna, takže ty zase vůbec nevědí, která bije, že si tam najdu první do komory povládání. Tak a tohle je právě ty boky té komory, který jsem říkal, že stojí za *** protože pak mezi ty larzeny takhle se vám schová Fender a chytá to všechno jenom ta bortlišta. Bohužel jich tady většina těch komor takhle. A my už se jdeme komorovat, protože za náma starší lidi půjčovnou, takže pán tam spad do vody, když přivazoval loď teďko, takže to bylo trošku náročnější. Ta komora je za náma, experti jsou vykoupaní a my jedeme zase dál. Teď to bude už jenom samá příroda, tady je čekací stání nad komorou a tamhle pojedeme dál. Na druhou stranu jsou tam na té lodi 4, před náma jsou dneska 4 komory, takže to mají vlastně, když to zprůměruju, tak jednoho člověka na komoru, takže to mají v pohodě. Tady si zase budeme motat vánočku, protože je to tady furt takováhle klikatice, sem tam, doleva, doprava, ale tamhle to pojedeme zase doleva, pro změnu. A jedem doleva a tamhle zase pojedem doprava. A jenom abyste si nemysleli, že kecám, tak takhle tady vypadá teďko ten tok. Takhle se to tady klikatí. A kromě lesů se to tady klikatí vlastně takhle i mezi nějakýma loukama. Takže je tady furt vlastně na co koukat. A my zase pojedem doprava. Tady je jenom samá příroda, nikde široko daleko nic jiného, žádná civilizace, kromě těch 4 komor, nebo teďko 3, které jsou takový jako totálně na samotě u lesa. A v podstatě jsou tady i místa, kde ani do dneška není mobilní signál. Nemyslím data, ale i klasický prostě volání, v podstatě odsaď se ani, dá se říct, nikam nedovoláte. Pravdou je, že jak jsme byli na tom jezeře teďko, tak na telefonu jsem tam měl taky jednu čárku a jsem potřeboval něco vyřídit a nedovolal jsem se. Takže fakt jako je to tady ideální pro takový lidi, kteří se chtějí odříznout od telefonu, protože předpokládám, že nejenom, že vy se nikam nedovoláte, ale hlavně se nikdo nedovolá vám, takže tady máte absolutní klid. Docela je škoda, že tady v té krásné oblasti bez signálu, i když teda musím říct, že teď se to už zlepšilo, ale před nějakýma 3-4 rokama, když jsme tady jeli poprvé, tak ten signál tady nebyl skoro jako nikde. Teď už aspoň někde občas něco malinko je, ale stejně podle mě by se nedalo dovolat. Ale škoda je, že tady nejsou nějaký místa, kde by mohl člověk jako v přírodě si zastavit. Jde to samozřejmě udělat tímhle způsobem, že to tady hefnete takhle jakoby na hulváta, ale jako není to, samozřejmě zákaz tady není,
ale je to takový, jako no, nevím, no. Spíš jde o to, že když člověk vidí ty umělce, který tady jezdí s těma půjčovnama, jak s těma housebotama, nebo prostě ty lidi s tou půjčovnou, který teď jedou za náma, tak zrovna třeba takhle v té zatáčce bych měl strach to tam nechat, protože ještě kdyby někdo tam vylít proti, tak je to ideální, aby vás tam někdo omlal, takže spíš jako z tohohle pohledu. Jako. Jo, a hele, zase reprezentuju, jo? Tak a tady doufám, že to bude vidět, že nemáme žádný signál na telefonu. A před náma tamhle je komora. Jsme na 36. zhruba kilometru. Ty kilometry já říkám jenom orientačně. Není to přesně na 100 metrů, aby mě někdo pak nepeskoval, jakože to bylo 35,9 kilometru. Tak říkám 36. ve finále nejsem tady žádná jakoby vědma a encyklopedie, takže ty informace detailní jsou všude na internetu k dostání nebo k dohledání, takže není problém si tam ty informace najít, mapy, všecko, takže jo, berte to jenom vyloženě informativně a jenom nějaký všeobecný takový přehled. Tamhle vlevo od komory je JES a tady je vlastně nájezd na komoru, čekací stání, který je docela velký a tamhle vlastně zase ten samoobslužný to táhlo, takže tam přijedeme, zatáhneme, komora se nám začne zase připravovat. Tak a tady bába i kecá, že ještě probíhá komorování proti, což je vidět, tamhle někdo vyjíždí, má tam zelenou. A to jsou zase další umělci, pozor, tam to je i s vodotryskem. A takže my teďko počkáme, až nám připraví komoru. Tady když tak je návod na obsluhu komory, co znamenají ty světla a čím jak hejbat. Teď tam najíždějí proti z lodí do komory. Takže prokomorujou a pak pojedeme my. Tady vlastně čekají jedny lidi za náma. A tamhle to jsou ty potápky z té komory. Tady už nám vyjíždí z komory. A za chvíli nám tam hodí zelenou a my pojedeme. Tak máme zelenou a jedeme na komoru. Kleine Boote hinten bleiben. Malé lodě většinou chtějí, aby zůstávaly zadu. No. Velký lodě dopředu, malý lodě dozadu. Nicméně, je to většinou o tom, jak přijedete k té komoře, tak do ní najíždíte. Je to takový jakoby slušnost nebo prostě pravidlo v uvozovkách. Můžete se domluvit s těma lidma. Tady na ten, tady. Nebo... tak to dáme tady na ten. To by mělo být ještě. Dobrý, můžeš to chcípnout. Tak, tohle to byla komora Záren, myslím, tady už čekají další na proplavení a tady v podstatě u té komory
tam je nějaký barák. To je opravdu jako na samotě u lesa. Nikde nic. Tady ještě jedno stavení, ale to je spíš nějaká chudna. Moin. A tady ještě vlastně vedle té komory, nebo nad tou komorou, náhon k tomu jezu. A tamhle už jedou zase další na komoru. Další komora je asi 6 kiláků před náma zase, a takže tak půl hoďka zhruba. Přes půl hoďky, protože tady jeden těch, nevím, 10 zhruba, 8-10, záleží jak kde. A tady je to zase takováhle klikatice mezi lesama. Jak jsem říkal, škoda, že tady nemají nějaký ligeštele nebo prostě nějakou možnost stání, protože tady je absolutní klid. A tady můžeme vidět vlastně zapíchaný ty kůly. Některý čumí ven, ale mezi tím samozřejmě jsou kůly, které jsou schované pod hladinou, protože co je pod vodou, to nehnije. A některý nechávají čumě takhle ven, aby bylo vidět, kde ten břeh jakoby je. Takže to jsou ty kůly, které my jsme viděli tam na konci té vesnice. Ty lesy tady jsou směs všeho možného, tady jsou nějaký břízy, nevím, jestli to je buk nebo co to je, tohle to druhý. Nevím, nejsem lesák, takže v tomhle se nevyznám. Tady zase borovice. A nicméně je to tady takový čistý ty lesy, jako není to takový zahumusený jako u nás. A tady nám jede někdo proti za zatáčkou. S nějakým malým sportem. A tady je to v pohodě, tady je to relativně široký, takže ti jdou proti tady se sportem, je to tady relativně široký, takže to je v pohodě. Kromě těch zapíchaných kůlů na těch březích, tak někde mají ještě takovýhle hrazení. Vypadá to jak to, jak kdyby to bylo z ratanu udělaný. Ale není, je to prostě zapíchaný kůly a mezi tím mají jako takovýhle ty větve vodorovně naskládaný, svázaný. Slouží to jako vál proti vlnám, aby se neničily ty břehy. A my už jsme zase vyjeli trošku z lesu, blížíme se k 42. kilometru, kde je další komora Ragou, myslím, že se jmenuje. Tak komora se jmenuje Regou, ne Ragou, a tamhle vlastně jedou zase proti lodě z komory. A tady mají nějakou tu pracovní loď, dělají tady právě to hrazení, nebo teď ne samozřejmě, protože je víkend, ale mají to hrazení, no. Tak sice by měli mít přednost, ale pojedeme. Byla to půjčovna. Jeli po proudu, takže v podstatě tam to bylo zúžený, takže by měli mít přednost. A jakoby díky tomu, že jedou po proudu, ale jak říkám, byla to půjčovna, tak ať se trošku naučí zvládat takovýhle krizový situace. Tak tady před náma je komora Regou na 42. kilometru a já mám pocit, že tady to na samotě u lesa je nějaká
tyjo, kozí farma nebo něco, že tady dokonce i nabízejí nějaký bioprodukty, že se tam člověk může zaskočit a jít si něco nakoupit. Možná tamhle bude nějaká cedule k tomu, uvidíme. Teď se tam komoruju proti v komoře, tamhle je zase jez vlevo. A tady vypadá, že tam mají spoustu koz. A nikde tady žádnou ceduli nevidím teda, ale vím, že tady to byla nějaká, že tady nabízeli i nějaký kozí sýry a tyhle ty věci. Takže si to člověk mohl nakoupit. Možná to bude z druhé strany cedule. Vyjíždíme z komory. Tady čeká VSAčko pracovní lodě. A tady už čekají na proplavení další experti. A tady je ta farma. Teď je ta cedule schovaná. Ale něco tam je. Jinak tady mají ty větve, z kterých dělají pak ty břehy. A když je tady u komory ta kozí farma, tak jsme tady zastavili, když jako kozí výrobky moc nemusím, jako z kozího mlíka. Jdeme se tam podívat, co tam budou mít, protože by tam měli mít kozí zmrzlinu. Takže zrovna zase vyjíždí z komory další. Tamhle čekají pod komorou. A tady čekají nad komorou, respektive spíš opravujou tyhle ty. Se jim posral motor, tak je spravujou. A tady už nás vítají. Od 12 do 17 mají. Mají sezení. Tam nějakou prodejnu. Kozí zmrzlina. Tak tady mám kozí zmrzlinu z kozího mlíka. A není to zase takový průser, jak jsem myslel. Docela to jde. Klidně bych si to dal i znova. Nekecám. No a tady všude mají pastviny s kozama. A musím se přiznat, že jak ty kozí věci v české podobě moc nemusím. Respektive v té české komerční podobě, co prodává jako v těch krámech. Tak jako tady to mají hodně dobrý a ta kozina z toho není ani cítit. A je vidět, že tady to asi jdou opravdu ve velkým, protože je to tady hodně velký a mají tady hlavně hodně prostoru na to, takže úplně ideální. Jsme projeli další komoru, teda teďko tu Regou na 42. kilometru a teďko další komora bude na 47. komora Bredereiche a vlastně do toho 47. to je ještě takovýhle přírodní. Potom už to Bredereiche jako město takový, ne velký, ale prostě už je to větší jak nějaká vesnice. A potom už vlastně dorazíme na 54. kilometru, myslím, je jezero Štolbze. A takže tam dneska dorazíme a hodíme tam kotu. A jinak celá trasa tady v podstatě těch 54 kiláků je takováhle motanice, jakoby přírodou a furt jenom jezdíte nebo zatáčíte doleva doprava. A už se pomaličku dostáváme k civilizaci, tak tady mají takovýhle sezení, můžu sem přijet autama, kánojema, posedět, pokecat, dát si kafe a třeba se i vykoupat. Tady je krásně vidět, že i na takovémhle kanále, který v podstatě výhradně slouží jenom na tu rekreační plavbu těch sportů,
tak probíhají takovýhle opravy těch břehů, aby prostě ten kanál fungoval, aby to bylo v pořádku a měli to prostě pod kontrolou. A teď se potkáváme proti zloděma zase předchozí komory. No a tam na tom pontonu měli ty slabý klacky, kterýma vyplejtali vlastně ty břehy. A tady mají ty kůly, ty velký, který zatloukají dolů a dělají jim vlastně to bednění, to hrazení hlavní. Tady vidět, že celý břeh takhle mají připravený. Pomaličku blížíme k 47. kilometru, kde vlastně je komora a stejnojmenné město Bredereiche. A tohle je vlastně poslední komora teďko na to Štolbze v této kaskádě. Pomaličku už tady vylejzají domky, takže už se tady blížíme jakoby do vozovkách centra toho města. Za chvíli už tady bude komora. Zase jako všude tady mají zahrádky až v podstatě k vodě, takže jakoby ideál. To je prostě paráda tohleto. Privatgrund, tady mají takovýhle molička, takže se tady můžou vykoupat, i když teda tady zrovna voda nic moc, to je jako o tom žádná. Tady ty baráčky, co mají takhle u vody, tak to je, řekl bych, sen z mýho pohledu, protože to je prostě paráda. Tady v tom Německu to mají docela dost, ale je fakt, že tyhle ty místa jsou vyvažovaný a ceněný zlatem. A jako ceny takovýhle pozemků a takovýhle baráků přímo, co jsou u nějaký vody, u tohohle kanálu nebo u nějakého jezera, to je jako totální nesmysl. Takže pokud už se něco malinko uvolní, protože samozřejmě říkám, ty pozemky jsou hodně ceněný, takže i ty třeba rodiny si toho vážej. A pokud se něco sem tam objeví, tak jako finančně to je totální mazec. Nám tady vyjíždí z komory, už jsme u komory teďko a tady pod tou komorou je docela dlouhý stání, takže kdybyste chtěli třeba přenocovat levně, tak se dá tady úplně v pohodě přespat. A uvidíme, před náma tamhle je malý sport jeden, takže vypadá, že už nám zamluvil komoru, takže uvidíme. Měli bychom se tam tady všichni poskládat, protože ta komora je relativně velká, takže bychom se tam snad měli vejít. A on je malej, to je jenom fakt tamhle ten vzadu. Tenhle ten vepředu je otočený čumákem k nám, takže ten tady jenom obydva, ale v podstatě tady vpravo je to Liegestelle a dá se tam i když tak přespat. Jinak potom za komoru je tam jedna hospoda a jakoby veřejný přístaviště, nebo ne veřejný, ale hospodský přístaviště pro naše lodě, jako i pro ty sporty. Takže tam se dá když tak stát. A tady, když pán tady byl před náma, tak na nás mával teďko, aby jsme jeli první, že jsme velký, tak aby jsme najeli před ním. Danke! Takže když se takhle domluvíte, tak tady nefunguje už zase to pravidlo, jak jsem říkal, kdo přijde podle toho, že se najíždí podle toho, v jakém pořadí přijedete před tu komoru. Tady je ta komora, jak jsem říkal, ta gilotina, protože potom ty vrata pojedou nahoru, až se budou otvírat.
Martina je nahoře. A má to dvě nevýhody, že hned vždycky zmoknete, když to pak projíždíte, tohleto. A druhá nevýhoda je, že samozřejmě, kdyby to se utrhlo, tak vám to loď rozpulí vejpůl. Tady už je, čekají lodě zase z vrchu na proplavení. Tady vpravo je jakoby jedno ligaštele, to patří k té hospodě, tady kousek dál. A tady v tom zálivu, tamhle vzadu je městský ligaštele. To je to placený, nicméně je tam voda, elektrika, takže se tam dá tohle ty věci doplnit. A jinak tady je celý ten břeh, vlastně od toho ligaštele až takhle sem. Tady je ta hospoda, takže se dá taky stát, ale ta hospoda je taková, úplně ji nedoporučuju. Jsou tam neochotný a jídlo nevím, ale ochota pod bodem mrazu, takže jako úplně to tady není žádná hitparáda. No a tady dál pokračuje po to město a tam jedeme. Tady mají takhle tyhle ty garáže, takže pokud mají nějaký malý loďky, tak to mají pěkně schovaný pod střechou. Takže jako musím říct, že je velký benefit. A i tady to kontroluje VSP. Baráčkama končí zdejší město nebo vesnice a tady už jedeme ještě zase do přírody chvilku. Máme to 40 asi 6 kiláků na to jezero. Tady je vidět teď, že ty vody je trošku míň oproti normálu, protože za normálních okolností ty kůly právě by měly být jako potopený pod vodou, ale teď čumí na povrch. Všeobecně tady je to ráj pádlistů. My jsme na nějakém 53. kilometru a tady mají kemp, docela jako velký. A myslím si, že to tady musí být asi pěkný. Tak tady mají karavany takhle, ale tohle skoro vypadá, že to mají jako chalupy. Možná nahoře tam budou mít pro návštěvníky, ale tohle jsou spíš, bych řekl, takový ty karavanový chalupáři. A mají to tady taky suprový. Pěkný to tady mají. Hlavně opět prostě komplet funkční zázemí. No a o kousek dál za tím kempem, tady mají zase tyhle ty garáže. Takže tam mají nějaký ty loďky svoje pěkně schovaný. Tady to nevypadá, ale docela často je vidět tyhle ty garáže, které mají. Už nepoužívají na to, že by tam měli nějakou loď. Tak buď to prodaj, anebo sami si to přestaví na chalupy. To znamená, že zadělají podlahu a udělají si tam normálně jakoby takový bydlík na vodě. A tady ještě proti nám jdou pádlisti a my už pomalu budeme vyjíždět tady na jezero. Ale vzadu už je vidět, tam už prosvítá to jezero a je sobota, místní, co to tady znají, tak to tady takhle
na tom výjezdu na jezero píchnou tady do Rákosí a vlastně tady ve Getěji. A nebo se to dá píchnout, tady jsou takhle občas nějaký plážičky, takže tam vlastně do toho Rákosí a můžete jít i na břeh. A my už jsme se pomalu dostali tady na jezero, takže tohle je jezero Štolbze. A tamhle teďko vzadu, jak jsou zase ty garáže vidět, tak tam je vesnička, která se jmenuje Himmelfort. A pak pojedeme doleva, tamhle dál potom, směrem jakoby na Míric. A tady vpravo před náma je ten Himmelfort a pokračuje až tady takhle doprava, tamhle je marína městská a tamhle vpravo je